Co to dělají zase s tou nežindouce? Konvička, viď? Co? Pak ke mně ty pidělino, no to jsme tady dlouho neviděli, tady ten tvůj obličejček. Nešťastnej. Mámo. Mámo. startovním číslem. 21letý mladíček z Liberecké Dubly, o které toho ještě moc nevíme. Ale byl společně s Dušanem Koníčkem pátý ve sprintu dvojic v Düsseldorfu. Tam se běhá na nábřeží Rýna. Na konci říká, je to takový start světového už tradiční start. Pak si myslím, že 20. a v Revinusu 650. Takže už na světové poháry a Aleš se začlenuje velmi výrazně do našeho sprinterského národního týmu. Podívejte se